nemohu. Ale docela dobrý, no. To dělá dobrý zvuky, jako ta věc. Jo. To má místo kamo zvenku. To má i ten, víš? A teď jak to celý vypije? Tým čeká vlastně do konce roku nebo do konce ledna dvě akce. Je to jednak Elcho Trelly, která se jede v Tunisu. Takže já bych vás tady přivítal, jako že jste přijeli. Samozřejmě tady máte k dispozici catering, takže to bude mít řízení či hlad, tak se občerstvěte. Sladili posádku, aby jsme si nacvičili, co kdo má dělat, naučili se ovládat všechny prvky na autě a já bych si taky trošku zařídil, David si to tak samozřejmě taky bude zkoušet, protože jede jako co-pilot. Je to taková malá příprava na Dakar, chtěli jsme testovat do Tunisu, vzhledem k tomu, že se v té době tam organizuje tento závod, tak jsme se rozhodli, že se do toho přihlásíme a že se ho zúčastníme. Takže jedeme tam víceméně testovat, vyzkoušet nový motor. Řekl bych něco k tomu novému autu. V podstatě je to Tatra, která jela letos na Dakaru, s tím, že jsme tam udělali nějaké lehké úpravy na podvozku v rámci vyvážení podvozku, ale zásadní změna je výměna motorového agregátu. Takhle je, takže prostě pro mě to je obrovská výzva. Doufám, že to nebude jenom výzva, ale že prostě nějakým způsobem to bude dobrá spolupráce a nějakým způsobem to dotáhneme do úspěšného konce. Tak je to v podstatě příprava na Dakar, který je jakoby zásadní závod číslo jedna pro nás a tam bychom se chtěli nějak dobře zúčastnit. Takže pokud máte někdo dotazy, tak se ptejte. V podstatě už před tím testováním jsem se začal dovídat daleko víc a víc informací vůbec o tom, jak ten závod probíhá, takže jsem začínal mít z toho větší a větší respekt, který prostě nadále mám. Ale opravdu je to obrovský zážitek a já se v tuhle chvíli s tím vůbec nedovedu představit. My závodíme prostě 4x půl hodiny, řekněme, tady to je prostě několika denní, prostě je to opravdu závod na několik dní, takže já si vůbec nedovedu tam, co si v podstatě vyzkoušíte sami, až vás kluci svezou, že prostě vydržet v tom celý den a další den znova a znova. Jako v tuhle chvíli, jako myslím, že to bude něco hodně. Marek pojede příště do Bagiru? No, my dáme hladký gumy. No. Nemůžou jít každý v jinou chvíli. Co jsi chce dokázat? Dokázat, že jsi třeba kalkulovat, že prostě je silný. No, tam mě přivoduje tolik, že prostě... Já to zkusám.
tam někdo. Nebo na dek možná. Ten klučí na dek. Jo, to tam je. Jo, no tak to je rýko zatrý, nebo to ne? No, tak to je rýko. Thank you.
Jo, já taky. Podívej, ty jsi zarazil. Potřebuji vidět nějakého pořádného šlapače na plyn. No to moc vrcí, že? Ne, potřebuji víc, co ten božku bude, to se to zlepšilo. To hulí to, Johnny. S mojí pozicí vůbec testování nového auta, nového motoru. Je to ten úžasný. Já jsem čekal, měl jsem nějaké očekávání, ale prostě v podstatě ta realita je úplně jiná. Jak věříš Markovi, jakožto pilotovi? Tak já musím říct, že já jsem se sešel s Markem, jsem rád, že pojedu s Markem, protože že Marek jede trošičku jinak, tak jako mně se to víc líbí, jo, že prostě vyhoví tomu autu, že tím začne jinak, co vlastně ostrý trénink přijde až v tomto měsíci. Ptám se, jak se těšíš na Dakar, jaká se to očekává? Tak Dakar, když jsme vlastně tohle vymysleli, tak jsem byl strašně nadšený, že to je prostě splnění nějakého snu. V podstatě čím víc se o tom dovídám, čím víc zkušeností nebo čím víc informací nabírám, tím z toho mám jenom větší a větší respekt. Teďka jsem aspoň mám tu informaci vůbec z té kabiny, co se ve mně děje, kde to prostě ty otřesy, prostě je to něco, se každý musí vyzkoušet vůbec, o čem se bavíme, je to něco velkého. Celkově bojíš se v tom autě? Musím říct, že ty první jízdy, kdy vlastně to auto se vychytával podvoz nastavení podvozku tlumičů, tak jsem byl trošku z toho překvapený vůbec, jestli se vůbec vrátíme, jako odkud jsme vyjeli. Ale prostě s těma odjetýma kilometrama člověk jakoby sbírá nějakou tu jistotu a to, co to auto zvládne. Celkově, jak bys si zhodnotil, vozidlo jede dobře? Tak v podstatě já mám porovnání Tatru s Liaskou, kde jednoznačně ta Tatra je příjemnější, že nemůžu úplně srovnávat to, co můžu srovnat jenom to, co jsem zažil. Takže mě to hrozně překvapilo to, co to projede, co to vyjede, jakým způsobem to projíždí terén, který kde jsou větý obrovský koleje, auto tam je schopný jet, když strhle zatáčet, je to úžasný, opravdu. Musí to člověk zažít, aby věděl vůbec, o čem